Na technoparty do Černous dorazili hygienici, aby změřili hlasitost taneční hudby. Liberečtí kriminalisté se vrátili ke 12 let staré vraždě muže z Ukrajiny. David Lafata přidal ke střeleckému rekordu další 2 góly. Dobrý večer. Vítejte u Minut regionu televize Genus Plus. Lidé poblíž polských hranic se už několik dní pořádně nevyspali. V Černousech vypukla už v pátek technoparty a dunící sound systémy se od té doby nezastavily. Se nedá vůbec spát. Ty děti a ty zvířata, to je hrozný. Je to hodně nepříjemný, no. Tohle to je spíš, jako kdybyste v noci byl bydlel někde vedle ramvaje letecký. Starostové obcí, ve kterých se lidem hlukem třesou okna, nestačili zvedat telefony. Dokonce i polská strana tam nechtěli jít nějakým způsobem tam zakročit. Na úkor toho, jestli se baví 2500 lidí a zbytek lidí nespí, tak je to sprostý. Telefony drnčely i na policii. Starostové přiznávají, že takové problémy nečekali. Technoparty se v okolí konaly už několikrát, z tohoto místa se ale hluk šíří mnohem víc. Akce se koná na soukromém pozemku. Organizátoři ji ohlásili už v únoru. Tehdy slíbili, že v noci hluk omezí. Na to ale teď lidé čekali marně. My to děláme od srdce, baví nás to a je to náš zážitek. A děláme to kvůli hudbě hlavně. My jsme dnes do Černous vyrazili s kamerou znovu a co jsme zjistili? Technařů výrazně ubylo, hudba hraje o něco méně hlasitě a hlavně do dějiště konání technoparty konečně dorazili i hygienici, aby hladinu hluku změřili. Zvuk, na který jsou po 4 dnech obyvatelé obcí ve Frýdlantském výběžku doslova alergičtí. A není divu, jejich stížnosti ale byly zbytečné. Nic nezmohla ani policie a zakázat akci nemohou ani hygienici, kteří dnes do Černous přijali měřit hluk. O problému technoparty jsme se dověděli, nebo já jsem se osobně dověděl, a hygienická stanice v neděli v poledne. Takže jsme s ředitelem zdravotního ústavu, který dělá akreditované měření pro nás, stáhli naše některé zaměstnance z dovolené a připravili jsme podmínky pro to, aby dnes večer mohlo proběhnout měření potřebné. V případě, že naměříme hodnoty, které budou nad limit a to lze předpokládat, tak samozřejmě zahájíme s provozovatelem akce správní řízení, který bude v největší pravděpodobnosti ukončené sankcí. Nicméně musím jedním dechem říct i to, že tady to není to akutní řešení toho problému s obtěžováním hlukem, rušením nočního klidu a tak dál. To řešení je podle mého názoru hlavně v tom, že by ty obce mohly a měly mít už zastávající právní úpravy, obecně platnou vyhlášku, která konání těchto akcí vlastně upravuje. To je situace, která přesně teď nastává třeba v Dolní Řasnici, kde vloni měli velký problém s technoparty, přijali a přijímají teď tuto vyhlášku, která tyto akce upraví. Tady není možný každý rušení hlukem provádět měření náročný a aplikovat tímto způsobem zákon. Není to efektivní, není to okamžitý řešení, to je opravdu ve věci pravomoci buď to policie nebo ty obce, aby si tady to upravili. Já nechci předjímat ty výsledky, samozřejmě, kdyby tam byly extrémní hodnoty hluku, kdyby opravdu to ohrožení veřejného zdraví rozjelo, tak bychom samozřejmě museli přistoupit k okamžitým opatřením, ale říkám na základě z těch zkušeností, které máme, to tak nikdy nebylo. A další věc je, že i samozřejmě vyhodnocení toho hluku chvíli trvá. To není o tom, že bychom odečetli z displeje měřícího přístroje nějaké číslo a konali. To se musí samozřejmě velmi podrobně vyhodnotit protokolárně. Přestože má technoparty pokračovat až do středy, v Černousích zůstává už jen necelá tisícovka příznivců techna. Jana Šrámková, Genus Plus. Dokončení rekonstrukce Nerudova náměstí v Liberci bude levnější, než radnice předpokládala. Díky soutěži zakázka přijde na 5,5 milionu korun. Na dokončení libereckého Nerudova náměstí měla radnice původně připraveno 10 milionů korun. Do soutěže se přihlásilo 8 firem. Práce začnou v létě, aby náměstí bylo na podzim hotové. Radnici loni opravy přišli na 14,5 milionů korun. Letošní dokončení nakonec bude stát zhruba polovinu předpokládané částky, tedy 5,5 milionu korun.
Na všech meteorologických stanicích na severu Čech padly teplotní rekordy. Nejtepleji z Libereckého kraje bylo v České Lípě, kde v neděli rtuť teploměru vystoupala 0,3 stupně nad 30. Velmi teplo bylo také například v Doxech, kde naměřili 30,2 stupně. Liberec hlásil 27,3 a v Bedřichově měli včera 24,6 stupně Celsia. Vůbec nejtepleji bylo v Brandýse nad Labem a v Plzni, kde teploměr ukázal 31,8 stupně Celsia. V Liberci bude letos pokračovat revitalizace největšího sídliště Rochlice. Lokalita s největší koncentrací obyvatel se dočká obnovy dalších komunikací, zeleně i veřejného osvětlení. Oprava čeká i Haškovu ulici. Její obnova přijde na 8,8 milionů korun. Podle odhadu projektantů měla přitom stát dvojnásobek. Do veřejné soutěže se přihlásilo 14 uchazečů a cena šla výrazně dolů. Celkově se letos na sídlišti počítá s úpravami za zhruba 35 milionů korun. Zoologickou zahradu v Liberci v závěru minulého týdne opustilo poslední strojčat bílých tygrů, která se pod ještědem narodila před 10 lety. Po Afroditě a Achillovi vyrazila na cestu i Artemis. Jejím novým domovem bude zoologická zahrada v srbském Bělehradu. Liberečtí chovatelé věří, že změna prostředí dopřeje samici možnost odchovat vlastní mláďata, což se pod ještědem dlouhodobě nedařilo. Na mláďata zoo čeká už 10 let. Největší naděje teď vkládá do chovného páru, který v liberecké zoo zůstal. Vážně zraněnou 9letou holčičku z Českolipska vezl o víkendu vrtulník do pražské nemocnice v Motole. Dívku v novinách pod Ralskem srazil motorkář. Dívka šla se svou kamarádkou po krajnici silnice, ale po špatné straně, po pravé, a tak nemohla blížícího se motorkáře vidět. Motorkář tvrdí, že mu dívka sama vběhla do cesty a on už nemohl srážce zabránit. Prý se najednou rozhodla přeběhnout přes silnici. Jeho verzi nasvědčuje i velmi krátká brzdná dráha. Policie teď ale zjišťuje, jestli to tak skutečně bylo. Dívka při srážce utrpěla vážné zranění nohy, otevřenou komplikovanou zlomeninu. Zranění bylo velmi bolestivé, dívka hodně trpěla. Záchranáři ji museli na místě uspat. Byla poraněná dolní končetina, pak tam byly mnohočetné oděrky, byla převedena na řízenou ventilaci a vrtulníkem naší letecké záchranné služby byla odvezena na ARO do Motola. Podle policie 40-letý motorkář, který měl za sebou ještě spolujezdkyni, před jízdou nepil alkohol. Libor Tampier, Genus Plus. 12 let už uplynulo od chvíle, kdy byl v ubytovně v Liberecké ulici Suldovského nalezený zastřelený muž. Jeho vraha kriminalisté dodnes nevypátrali, teď ale možná mají stopu, která by je k němu mohla dovést. V nenápadném domku v téhle Liberecké ulici zazněl před 12 lety výstřel. Kulka našla svůj cíl. V roce 2000 v říjnu jsme byli přivoláni k případu nálezu muže, který měl prostřelenou hlavu. Jednalo se o muže z Ukrajiny, Evgenije Ziborovského. 30-letý Evgenij zřejmě nebyl žádný svatoušek. Nepatřil mezi pracovité levné ukrajinské dělníky, na které narazíte na každé stavbě. Spolu se svými kumpány se živil vymáháním dluhů. Lidé žijící v okolí ubytovny přitom vůbec netušili, koho mají za sousedy. Oni spíš se nám ukazovali, ono jich tam bylo hodně. Úplně klidná ulice. Proč jeden z nich vytáhl toho večera na svého druha pistoli, policisté zatím s jistotou nevědí. Jsou přesvědčeni, že ve chvíli, kdy zazněl výstřel, byli v místnosti s obětí tři lidé. Totožnost dvou z nich znají. Oba teď sedí za mřížemi pro jiné trestné činy, jeden v Česku, druhý na Ukrajině. Třetí do party ale policistům dlouhá léta chyběl. Až teď. Stále vyhodnocujeme i staré případy a dostali jsme se k novým informacím. Možná střílel, možná je to jen klíčový svědek. V každém případě už má tvář i jméno. Lehovič Južin, který vlastně používá několik obměn svého jména a datum narození. Dobře si jeho tvář prohlédněte. Kriminalisté jsou si téměř jistí, že je stále v Česku. Rozhodně se ho nepokoušejte zadržet, může být nebezpečný. Jestli to byl on, kdo zmáčkl spoušť, podle kriminalistů dobře věděl, kam zamířit, aby už nemusel střílet po druhé. Jestli ho poznáváte nebo máte informace, které by policii mohly pomoci tohoto muže najít, volejte linku 158. Pardubice chtějí zpátky bývalá kasárna, o která je stát připravil už v roce 1950. Považují je totiž za svůj historický majetek. Stát to ale nejspíš vidí jinak.
Město Pardubice nevzdává boj o areál bývalých kasáren Tomáše Garrigua Masaryka, která mu patřila až do roku 1950. Ani rok poté, co poslední voják opustil kasárna v Pardubicích, není jasné, zda se městu podaří alespoň část rozsáhlého areálu od státu získat. Město kasárna považuje za svůj historický majetek. Ministerstvo obrany je však již z části rozdalo státním institucím, zbytek chce prodat. Část v loni získal Úřad práce Pardubice, část využívá krajské ředitelství policie. Muzeum východních Čech v Hradci Králové nabízí až do 6. května unikátní výstavu Kanály v kulturních a civilizačních souvislostech. Cílem je ukázat podceňovanou roli triumfu inženýrství 19. století při utváření prostorové skladby měst v 19. a 20. století. Město Chrudim v letošním roce zdvojnásobuje daň z nemovitosti. Podle představitelů radnice se ale jedná pouze o krátkodobé řešení. Opatření bude platit údajně jen letos. Dočasné opatření přinese navíc do pokladny města 8 až 9 milionů korun. S návrhem na zvýšení daně přišel místostarosta města Miroslav Tejkl, jenž tento nepopulární krok obhajoval mimořádně špatným vývojem v oblasti sdílených daňových příjmů. Do Česka míří hovězí z USA. 50 tisíc tun stejkového hovězího masa má každou chvíli začít proudit na evropský trh. Povolila to Evropská unie, která s Američany ukončila skoro čtvrtstoletí trvající spor o dovozu potravin. To by mohlo srazit ceny hovězího masa. Zároveň může ale také otevření trhu uškodit českým chovatelům. Pravou českou svíčkovou nebo americký steak. Takové dilema budou už brzo řešit čeští zákazníci. Obchodníci už teď spekulují, co to udělá s cenou masa. To bude záležet i na tom, kolik z 50 tisíc tun, které dorazí ze Spojených států do Evropské unie, přijde přímo na český trh. A to zatím nikdo neví. Ekonomové ale předpokládají snížení cen. Snížení cen masa má ale i druhou stránku. Chovatelé dobytka mají strach, že skončí stejně jako výrobci vepřového, kteří levnému masu z dovozu nemůžou konkurovat a krachují ve velkém. Nás jako zemědělce to určitě poškodí nebo bude to k horšímu, protože produkce hovězího masa u nás v porovnání s Amerikou nemá stejné podmínky. My musíme dodržovat podmínky jednak Evropské unie a pak samozřejmě podmínky české, které jsou v mnoha případech ještě náročnější než podmínky Evropské unie. Nejkvalitnější stejkové maso v objemu, který se zvedá o 25 tisíc tun celé evropské 27, a to já předpokládám, že na český trh hovězím stejkovým masem nebude mít žádný významný vliv. Otázkou je, jestli navýšení současných kvót o 25 tisíc tun není pouze začátek. Evropská unie měla problém s hovězím z USA dlouhodobě, kvůli tomu, že Američané některé maso hormonálně upravují. Na evropský trh má sice mířit jen stejkové, neupravované maso. Otázkou je, kdo to bezpečně pozná. Museli by ty kontrolní orgány to hlídat už od samého začátku té výroby a ten začátek výroby je otelení krávy, narození bíčka, pak je odkov toho bíčka a tak dále. Absolutně nejsme schopni. Jsme schopni jenom na té koncovce, až to prostě přijde sem, tak to zkoumat. Bylo by dobré, aby zákazník si uvědomil, že prostě je potřeba podporovat tady ty český chovatele a trošičku možná nějakým způsobem vybírat podle kvality na těch obchodech a podle označení. Na každém obchodě je označeno, z jakého kusu a z jaké země původu je prodáváno. Spotřeba hovězího u nás ale přes léto klesá. Obchodníci teď mají především starosti, zda budou mít na hovězí vůbec dostatečný odbyt. Lucie Chytilová, Genus Plus. Na čísle 25 se zatím zastavila neuvěřitelná gólová sbírka Davida Lafaty. Jablonecký kanonýr už překonal letitý ligový rekord, ale tomu zdá se nestačí. Domácí duel s hradeckými Otroky rozhodl dvěma góly. Jablonečtí fotbalisté se před zápasem dověděli od kouče Františka Komňackého, že po sezóně končí. To bylo zřejmě příčinou vlažného prvního poločasu. V 41. minutě dokonce hostující Malinský nastřelil tyč a z hlediště se ozval pískot. Hradec to tam měl hodně zhuštěný ze začátku. Těžko jsme se tam dostávali a za stavu 0-0 tam měl Hradec jasnou šanci a tam nám se měl trošku štěstí, Míša nás podržel. Těsně před odchodem do kabin spasil domácí David Lafata. Po centru Eliáše se dokázal prosadit mezi třemi protihráči a hlavou otevřel skóre. Pomohl nám ten první gól, že oni to pak už museli trošku otevřít a
aby se nám tam chodilo snáš. Hosté museli po změně stran vystrčit rušky z obrané ulity a to se jim stalo osudným. Po famózním Benešově průniku se proti Lafatově střele ještě vytáhl Lindr. V 77. minutě už byl ale hostující gólman na 25. gól jabloneckého kanonýra v sezóně krátký. Parádní akci nachystal střídající Jablonský a geniálním lobem přesně Lafatovi na nohu ji vyšperkoval Jarolím. Rádi bychom ještě co nejvíc, no. Samozřejmě, že už na ty příčky, které jsme chtěli, nedosáhneme, ale tak pořád chceme skončit co nejvíc, no. Jablonec porazil Hradec 2-0. Ze zpravodajství je to pro dnešek všechno. Vy se ale můžete na náš program dívat dál a můžete nás i kontaktovat třeba prostřednictvím Facebooku. Stačí zadat Genus+.